Začaly první Uni události jarního semestru. Vítá vás u nich Natálie Nečasová. Novým bezpečnostním online školením pro všechny studenty i zaměstnance chce Masarykova univerzita výrazně posílit bezpečnost. Doporučení vznikla ve spolupráci s Policií České republiky. Radí, jak nebezpečnou situaci rozpoznat a jak na ní reagovat. Součástí školení je i lepší seznámení s budovou a jejími evakuačními plány. Studenti i zaměstnanci obdrželi výzvy k jeho absolvování a vyplnění tzv. Krizového kontaktu. Na něj lidé dostanou varovnou SMS zprávu v případě hrozícího nebezpečí. V návaznosti na téma bezpečnosti na školách čeká Fakultu sociálních studií v úterý 5. března cvičný požární poplach. Po zaznění signálu je nutné, aby všichni okamžitě budovu opustili. Oficiální shromaždiště bude před tzv. Červeným kostelem. Postup celé evakuace je dostupný k prostudování v informačním systému. Staň se dárcem kostní dřeně. Tak zní výzva studentské neziskové organizace Mise naděje. Ta ve spolupráci s Masarykovou univerzitou uspořádala další nábor do registru dárců. Zájemci přišli zvýšit šanci na život vážně nemocným 26. února na pedagogickou fakultu. V Česku totiž počet nádorů, zejména u mladých lidí, roste. Tento trend potvrzuje i Masarykův onkologický ústav v Brně. Pár minut času může zajistit šanci na lepší život. V prostorách pedagogické fakulty Masarykovy univerzity se za pomocí spolku Mise naděje konal nábor do registru dárců kostní dřeně. Mezi zájemci byl i student Radim Horák. Chtěl jsem se registrovat už dříve, ale dohnalo mě k tomu to, že moje kamarádka na podzim onemocněla leukemii, takže jsem se o to začal trošku více zajímat a zjistil jsem, že to dárcovství je potřeba, je to důležité. Právě v kostní dřeni se tvoří červené a bílé krvinky a krevní destičky. Jejich správná funkce zajišťuje dobrý imunitní systém. Onemocnění poruchy krvetvorby způsobuje řadu nemocí, například anémii, poruchu srážlivosti krve nebo i leukémii. Studenti mají možnost se pohodlně přijít, zaregistrovat, zapsat do registru přímo v budově fakulty, kde ve spolupráci s registrem tady přímo jako lidi zapisujeme. Co všechno potřebuji k tomu, abych mohl do registru vstoupit? Takže nejprve jsou tu nějaké jako náležitosti také jako fyzické, takže sebou si určitě donést kartičku pojištěnce a občanský průkaz, kde později zkontrolujeme vaši identitu, jestli to sedí s tím, co jste v tom dotazníku vyplnil. A bylo by žádoucí, kdybyste neměl žádná závažná onemocnění, byl zkrátka zdravotně způsobilý k tomu darovat. Já už mám svoji kartičku pojišťovny a občanský průkaz, co následuje dál? Tak potom, co sem přijdete, tak obdržíte tenhle ten formulář, kde vyplníte nějaké vaše základní údaje. Zároveň tam ještě jednou povyplňujete vaši zdravotní způsobilost, co jste eventuálně prodělali, neprodělali. A podepíšte nám souhlas s tím, že víte, co všechno vás čeká, že jste obeznámeni s tou problematikou, která tam může nastat. Po úspěšném odběru slince pak tyčinky vkládají do obálky, která se odesílá na analýzu DNA. Je to všechno anonymizované, takže se nemusíte bát, že by vás někdo z toho potom naklonoval nebo cokoliv. To se uchová a je to v takové databázi. A vždycky, když se objeví někdo, kdo vlastně tu vaši kostní dřeň bude potřebovat, a jsou to pacienti, nejčastěji pacienti s leukémií. Jsem se rozhodla, že by bylo fajn, kdybych já sama přišla, registrovala se a do budoucna mohla třeba někomu pomoct. Já jsem se o tom dozvěděla nedávno, že vůbec je taková možnost a přišlo mi to jako smysluplná věc. Jen asi 1% zapsaných dárců nakonec kostní dřeň někomu daruje. A to na základě určité genetické shody. S každým zapsaným dárcem se ale šance zvyšuje. Pro Muni TV Anna Suchánková a Jakub Mejzer. Jednotná nabídka 5 jídel a snížené ceny. To jsou novinky, které s březnem přináší menzy Masarykovy univerzity. Stravovací provoz nově zajišťuje jedna centrální varna na Vinařské. Z ní se pokrmy rozváží do ostatních výdejen. Dvě menu za zvýhodněnou studentskou cenu 85 korun doplní ještě další dvě hotová jídla. Jedno masové, druhé veganské. A stálou položkou bude i nadále jedna minutka. Univerzita tímto krokem reaguje na dosud ekonomicky velmi náročný provoz MENS. Cílí na snížení ztrát. Jarní semestr a s ním i aktuální univerzitní dění rozpohybovalo i naše sociální sítě. V následujících dnech se můžete těšit například na reportáž z letošních Masarykových dnů, jejichž tématem je neklidný svět. Toto téma rozeberou v jednotlivých diskuzích znalci ohnisek současných světových konfliktů. Letošní 5. ročník se bude věnovat také fenoménu antisemitismu v dějinách. Návštěvníci se dočkají řad přednášek, debat a nebude chybět ani závěrečný koncert.
Pro další obsah a aktuální dění na naší Alma Mater nezapomeňte sledovat Muni TV na našem Facebooku a Instagramu. Právě tam vás necháme proniknout i do zákulisí naší redakce. Buďte zprávám blíž, buďte s námi. Výročí 105 let od založení si letos připomíná i Lékařská fakulta. S touto číslovkou si pohrává také v rámci osvětové kampaně Darujme o 105. To je i počet lidí, který by chtěla minimálně vyzvat. Na kampani se letos podílely i brněnské nemocnice, ta u svaté Anny a fakultní nemocnice Brno. Cílem je zvýšení počtu dárců krve. Inspirací byla minulá akce, uspořádaná ke stému výročí. Při té se odebralo přes 270 litrů krve. To je z dnešních Uni událostí vše. Děkujeme, že nás sledujete a budeme se těšit zase příště.